jdeme tam. Jo, jdem ty vole, jdem tam vyrek. Vole, jsme poslední dva z týmu, le, čekáme tady na Ninja Defuse. Se taky partnou. Naš, naš. Rek! No. Jdu udělat Ninja Defuse zase. O, taky bych mohl, ty vole. A už nemůžu už to, ale můžu, jo. Se musíme jít. Pěně se, co jsem si koupil. Jo, tak to jdeme. My sister is very... Very... Prosím, tady slyšel koně. Cože? Deploying flashbang. Cože? Rychlá, špatná. Flashbang. Oh! No tak nic. Rek, aha. Tam jsme ještě jeden, já myslím, že jsem zapadl, že se nevím. Ondra, sleduj to, já mám candy apple, sleduj. Candy, sweet candy. Už tam jdou, Dane, běž tam. Jdeš, budeš jako podpora, jo? Jo, dobře. Sleduj to. Shit! Flashback! Sleduj tě, senpai. Jo! Rek! Jdi! Běž! Laying down smoke. Deploying flashbang. Diffusing. Dělej, to dáš! Ty vole, vy se je musí postřílet, že jo? Fuck! Co je? Kde je? Uni! Ne! Dane, klikni si! Jo, dělej, já tě vypustu. Hop, choď! Bacha! Easy! Au! Ty vole! Andu! Jak vidíš, tak ne! Kde aim, ty vole? Utíkej. Deset z 10. Tak jo, jdeme. Takový prefire, tyjo. Reported. That skill, víš co, úplně nejpůjde. Tady jsou tam, bacha. Ty vole! Kašu na to, bude auto na mě. Wow, jedu AK, komre. Ne! Ježiš, nebo. Kurva. Pus mě, ty vole! Rek!